Chci se hlavně uklidnit, jo? Je to o rovnováze a klidu. Jak to bylo objal? Čau, já jsem Tomáš. Čau, já jsem Vicky. Další přespávačka. Přespávačka na trampolínách už sice byla, ale jelikož k nám sem na sever se nastěhovala nová společnost s názvem Jumpusti, tak jsme si řekli, že tady u nás trochu přivítáme. A dneska ten vstup máme naplánovaný trošku líp. My ho nechcem totiž platit a proto jsme si připravili, že tam půjdeme dovnitř převleku. A to jako technici. Tyhle technici. Jo, počkat, my jsme vám vlastně neřekli, proč technici. Tohle je majitel. Sešli jsme se s ním, aby jsme mu nabídli promo video Jump Arena. No ale ne jako youtubeři, ale jako firma. A díky tomu jsme se dozvěděli veškeré podrobnosti o celé aréně. Takže jsme našli všechny schovky, věděli jsme, kdy tam majitel bude, kdy tam nebude. A to nejdůležitější je, že nám prozradil, že mají přijít nějaký technici příští týden. A toho jsme se chytli. Co by jako mohlo zviditelnit nebo tu Jump Arenu, nebo respektive ten Jump Pusty, který. Jasně. Aby vlastně těch záběrek bylo vidět. O čem to tady je, co všechno se tady dá dělat. Máme nějakou šlechtitou zkušenost s promo videama vlastně pro korporátní firmy, takže si myslím, že máme co nabídnout. Že já vám chvilku představím vlastně to, co tam chystáme, to, co máme, abyste byste nám představil ten Jump Park, můžeme domluvit nějaký termínu, kdybychom se vlastně přivezli vybavení a můžeme natočit nějaký hezký video a tím vás víc propagovat. Ale já vám akorát ukážu, kde se bude ještě připravovat příští týden další atrakce. Jo, a to, co vlastně už máme jakoby nově, co bude pro ty lidi zajímavé. Kdyby se vám to teda hodilo? Bude lepší asi během příštího týdne, protože nám přijdou technici zaměřovat a řešit ty nové atrakce. Jo, technici. Dobře, tak jestli můžeme teda nějak se podívat. Teda ten příští týden až ty technici vám to tady super myslej. Uvidíme se. Rád se vás viděl. Taky, jděte zatím. Jdeme štelovat pružiny. Jdeme na to. Počkej, to musíme hodit asi foto na Insta. Počkej, já pochopím. Jsme dobrý technici? Jo, no. Ale tohle nám nevíde. To bude průšiš, ty říkám. Jelej, dám. To bude fakt průšiš. Tohle nám nevíde. Jdem. To máme domluvený. Dobrý, díky. Počkej, kterou, ať nejsme nápadní. Prostě. Jak se nám to povedlo? To jsou ty sklady. To varo. Jo, my můžeme jít servisovat. No, tak jdeme se řídit ty pružiny, ne, Vicky? Jo, to přesně kvůli tomu tady jsme. Za hodinu se zavírá. Takže teď jdeme najít nějaké místo, kde bychom se mohli schovat. A jak už říkal Tomáš, za hodinu se zavírá, takže jo. Přečkáme to tam do zavíračky, počkáme, až ti odejdou. A pak co, Tome? Pak si půjdeme zaskákat. Přesně tak, pak si to tady užijeme. Jdeme najít nějakýho fleka na schování se. Ideálně po trampolíny, co myslíš? Uvidíme, jdeme. Dělat ty pružiny. Skrce. Tady jsou trampolíny, tam skáčou děti. Pojď dolů. Pelín. Oh, to je fakt velký. Urbex. A zároveň přespávačka. Chceš čaj dát? A tam už skoro nikdo není. Chci udělat čaj? Urbex. Tetele. Ty seš průzkumník. Potom. Pojď tam mezi, má tam jdu. Skočí a rozbije mi hlavu. Tyma, tam fouká, tam jedem. No, zavři to pořádně, zavři to. Tak my to tady přečkáme schovaný tady v tom skladě. Půl hodiny by se mělo zavírat. A potom doufám, že budeme moc vylíst. Skákat. No. A do té doby
přečkáme to tady, než všichni vypadnou. A tady to je hustý, jo. A pak vyleze. Jme na prolizačky. Oh, shit. Už je zas... Už se zasíná. Je tam někdo? Tyma, tady je to rozvíci. Ty vole. Tady už fakt nikdo není. Tak jdem skákat. Jdem skákat. Tohle. Špatný to tady vůbec není. Jaký triček? Tarzan. Chci se hlavně uklidnit, jo? Je to o rovnováze a klidu. Jak to bobial. To tě chci vědět, jak se tam udržíš, kámo. A se na to? Ty vole. Já nechci padnout. Ne, zpětnej útok. Sundáme ho nebo ne? Čekej tady, já ti něco ukážu. Počkej, hned jsem u tebe. Tomáš? Nevím, co tam myslíš. Chtěl jsem říct, že nevím, co tam myslíš, ale což je. A tunel! Tak ukáž saltovi. To je pomoc. Jak se tam zapíš v podoze? Pomoc! Kde je nahoře? Nemůžeš sem! Já vás se rozbiju hubu. Ne, neboj. To se mi stalo přesně taky. Jo? Ty vole, odlítneš já. Kámo, tu si skočíme. Okay. Ještě se tam skáčou šipky. Šipky, jo, určitě. Je to hluboký. Jo, docela jo, a pod tím je nafukovací taková, jakoby... Tak jo. Taková blbost. jak tam zmizel. Easy. Slyšel jsi to?
Vyspalíte oce. Ale ne. Já si vás lejku. Kde jste? Někdo jde! Dělej! Já nevím, kde jsme. Ty vole. Tam někde. Jsme v nějaký hale, kámo. Co? Dělej! Ty pojďo! Kámo, to bude půjc. Zasni to! Dělej! Dělej! Kde jsme? Kde to jsme? Dělej! Tady! Tam! Dělej! Tohle se nepovedlo, no. Povedlo, protože nás nechytili. Outro. No nic, to bude asi všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Opět nás nezatkli. Sice jsme se spotili trochu víc, než jsme chtěli. Hodně. Ale to k tomu patří. Dej nám like za naší honičku. Hoď odběr, jestli ještě nemáš, klikni na zvonček. A my se uvidíme někde příště u dalšího videa. Tak zatím ahoj. Čus. No aby se neřeklo, tak to slíbený video jsme přece jenom udělali. Tak to pan majitel může brát aspoň jako omluvu, že jsme tam zůstali po zavíračce. Zítra prýt veserku ke mně, mám zavitek a kung pao s ryzí. Zítra! A pesivo? Pesivo taky, všechno má. Všetko má? Zítra! Vasil! Da? To, jdeme makat na stavbu Vasil. Ne, máš lopato Vasil? Što? Oni nám dají, ne? Da. Jdeme do práce. Da Vasil, ne? Da. Što?